Ej, Slovani, idú, radosť v srdci majú. Peru nazývajú, tajnú múdrosť znajú. Pravděpodobně většina z vás mě už zná, protože jsem byl jednak na prvním sněmu, co Mojmír pořádá v Bystřičce, takže se tady setkávám se spoustou známých už tváří. A jednak, protože jsem teď hodně mediálně aktivní díky internetu, jezdíval jsem po republice s přednáškami právě na to moje téma, a od té doby, co jsou lidi vybaveni kamerami, a tak se to většinou natáčí, takže když by někoho zaujalo, kdo mě nezná, to, co povídám, tak si může pod mým jménem najít na YouTube, na internetu řadu mých přednášek na tyhle ty témata, která nás zajímají, to znamená kořeny védské tradice, áriů, přerod původní naší tradice do židokřesťanství, co má společného antická gnoze a stará brahmanská tradice, jakým způsobem vlastně vznikla Bible, jakým způsobem právě byla převrácená ta původní naše tradice do toho, co my známe jako židokřesťanství, že se tam vloudil ten krvavý beránek židovský a tak dále, a tak dále. Takže koho by to zaujalo, tak může si mě tam poslechnout. Jinak já dneska mám za úkol od Mojmíra vás tady trošku blíž seznámit s tím, jak vypadala teda ta védská společnost a ta tradice v samotné staré Indii, ale neberte to nijak orientalisticky, protože my Áriové nebo Indoevropané máme zcela nepochybně stejné kořeny, vyrostli jsme právě z jednoho védského zdroje a z toho důvodu já potom, až představím tady tu tradici brahmanskou, tak řeknu, jako jaké styčné body nebo co všecko společného mají Slované, staří Slované nebo staří Indoevropané s touto indickou tradicí. Jinak tady Zdeněk Říha prodává moje knížky z Biblioteka Gnostika a koho by zajímalo víc nebo podrobněji, jak to vypadalo v té staré brahmanské společnosti, tak jsem přeložil ze sanskritu Manův zákoník, to je tahle ta knížka, kde se podrobně právě popisuje to, co já dneska víceméně budu povídat. Tak především je potřeba říct, že společnost árijská byla společnost védská, to jest vycházela z kultu svatého slova Védy a to slovo určovalo společenský světonázor a náboženství našich předků a Áriové se nazývají, to většinou lidé nevědí, protože mají akorát tohleto slovo zprofanované německým fašismem, tak se jednalo o lidi, kteří právě recitovali Védu jako svatou oběť. Patřila ke každodennímu teda zpívání a recitování. A protože to sloveso zpívat Védy se řekne ariate sloveso, takže Árijci nejsou vůbec nějací agresivní bojovníci, kteří
mečem chtějí proklát nepřítele a obsazují, dobývají jednu zem za druhou, jak to máme v tom našem špatném vzdělání zafixováno, ale naopak jsou to lidé, kteří recitují a znají, nebo jejich duchovní, že jo, jejich kněží, že jo, jejich duchovenstvo takzvané zná moudrost védskou a na této védské moudrosti byla založena celá naše společnost. Tady je potřeba říct, že podstata toho arijského světonázoru byl kult stability, kult míru, prostoru míru mezi dvěma dualistickými silami, které permanentně ve světě existují. To je nesmírně závažná věc, protože právě bez té védské moudrosti, která byla základem učení našich předků, základem prostě moudrosti vůbec člověka, tak spočívala na chápání třech principů světa. Bez této trojice, kterou zcela evidentně a prokazatelně máme doloženou i v archeologických nálezech keltských, slovanských, tak vlastně neexistuje správná lidská filozofie, správná lidská cesta. Vlastně celá Véda je tady o tomto trojím principu. Tak bych aspoň, než začnu prezentovat tu indickou společnost, tak bych vám o těch třech principech něco řekl. Jde o to, že představa této moudrosti védské spočívala na tom, že se na zemi permanentně sráží dvě síly, které Véďané nazývali Diáva Prativí, česky nebe a země, a těmi srážkami dochází k třesku nebo k zajiskření, ke vzniku jednak tónu a jednak ohně, jiskřičky, která se rozhoří v oheň. A právě tady viděla ta védská moudrost vlastně patrona života, protože patronem života nebyla tady ani země samo o sobě, ani nebe samo o sobě, ale právě tím patronem života, tím naším bohem byl takzvaný Soma, proto se hodně mluví o takzvaném Somovém obřadu. A Soma není nic jiného než světlo poznání, které tímto třeskem vznikne. Já často na přednáškách aktualizuji, modernizuji toto dávné pojetí, které je úžasné právě tím, že vysvětluje i vlastně zrod slova jako takového, protože to slovo je nositelem této moudrosti, nositelem světla poznání, a to ke zrození slova dochází právě taky srážkou horního a dolního patra lidských úst, jako teda to vykřesané, to třetí, potom se nám tady objevuje to slovo, které není znakem nebo není nějakou celkovostní hutností, ale nese v našich řečech, v indoevropských, ale dneska bych řekl skoro už spíše jenom slovanských a východních, nese v sobě právě i tu ideu, to světlo. To slovo má konstrukci ze dvou konzonant a jedné samohlásky uprostřed, takže vlastně je takovým andělem nebo vznášejícím se duchovním produktem, který v sobě právě nese tu ideu. Takže slovo není dobré ani není správné chápat jako znak, proto není ani dobré vyvozovat slovo z písmene,
protože slovo vzniká právě třeskem v lidských ústech a nese v sobě světlo poznání. Takže árijství je toto a ta trojprincipiálnost je přímo základní moudrostí našich předků, která stabilizovala společnost, stabilizovala člověka, protože on permanentně chápal, že ve světě existují ty dva extrémy, kterým říkali potom bráhmani později tamas a rajas, možná jste to někdy slyšeli, jako temno a světlo, nebo právě země a nebe, ale to pravé světlo není fyzické světlo baterky nebo fyzické světlo slunce, ale to pravé světlo, které nás osvětluje vevnitř, je světlo poznání. A o tohleto světlo poznání jde. Toto světlo poznání bylo naším nejvyšším Bohem a toto světlo poznání je v té naší árijské tradici často přirovnáváno k duchovnímu věčně jsoucímu člověku, který nevstupuje do času a do smrti, ale který permanentně stále tady je. Je to zajímavé, protože samotné to slovo, které označuje tohoto duchovního člověka, je Purusha. A ten Purusha se ztotožnil v brahmanské tradici potom se slovem Atma, duch, a znamená ovšem něco jako světlo na počátku nebo úplné světlo beze stínu. A přesto už v Rigvédě je jeden hymnus právě na tohoto Purushu, kde je přirovnáván tento duch světla poznání k člověku, který prostě prostupuje celým kosmem a který je jenom jednou svou čtvrtinou přítomen tady na Zemi. Tři čtvrtiny jsou teda mimo fyzikální svět. Takže ta trojprincipiálnost, si pamatujte, že je úplným základem naší moudrosti. Je to něco, co dál na západ se nezná, co se lépe řečeno špatně interpretuje, protože ti z vás, kteří studovali filozofii, tak se možná dozvěděli i o filozofii řeckého Aristotela, později převzal tento aristotelismus v novodobý slavný filozof Hegel, kde se také mluví o trojprincipiálnosti, ale špatně nebo již jinak obráceně pochopené. Ta naše védská trojprincipiálnost, ta právě velebila to třetí jako to nové světelné, to, co neustále uniká z toho, aby bylo chyceno formou, protože cokoliv, co je chyceno formou, tak stárne a nakonec umírá. Takže ten duchovní princip je neustále jaksi bokem unikající, který se vyhýbá lapení nebo uvěznění v nějaké pevné schránce. A to učení západní, protože čím jdeme na západ, tak tím víc směřujeme do kultu pouhé země, do materialismu, jak nás dneska nádherně přesvědčuje anglosaská a americká teda politika, americký světonázor, tak z toho důvodu není potom ten náš Bůh nebo to světlo poznání chápáno, musí být vždycky materializováno. To znamená, že tam dochází k nepochopení toho křesání, toho třesku jako rodiště toho světla poznání a převádí se to na třetí princip, který patří do té filozofické západní trojice teze, antiteze, synteze.
Čili ten spodní materialistický svět se snaží vytvořit tu pravou moudrost kompromisem neboli smíšením těch dvou extrémů dohromady a vytvořením prostě takové nějaké kompromisní polívky nebo kompromisního útvaru, který by obsahoval část toho jednoho extrému a část toho druhého extrému. Toto, co teď vám popisuju, je pravou zkázou života na planetě. Jestli z tohohle toho se neprobudíme, tak syntetický svět, svět kompromisu, svět nečistoty a míšení nesmyslů dohromady, který se dneska děje, tak nás přivede opravdu na buben. Čili tady je potřeba očistit tu trojprincipiálnost, pochopit, co to je, to vykřesané světlo poznání, že to je něco úplně jiného, než jsou oba ty extrémy nebe a země, že to je náš život, že to je prostě pravá podstata lidství. Jo? Já jsem na té první přednášce, jak se domnívám, nebo na řadě přednášek, které si můžete pustit na YouTube, taky ukazoval, jak dávná je tato tradice toho pravého pochopení lidství, protože to lidství, to, k čemu se vzpínáme, je právě tato třetí vykřesávaná světla. To je ten náš vnitřní člověk, to je to, co někdo nazývá třeba svědomím, někdo to nazývá vnitřním já, někdo to nazývá andělem, strážcem, někdo to nazývá partnerem našeho vnitřního dialogu a tak dále, a tak dále. Ale je to všecko jenom jeden princip různě nazývaný a když člověk se probudí do té vědecké moudrosti, tak najednou vidí, že vlastně všechny tyhle ty názvy, všechny tyhle ty naše názory mají vlastně jeden základ, že to je totožné, tak to je nesmírně důležité. A ohledně teda té symboliky, já jsem sebou dneska nevzal flešku z obrázky, takže je to k nalezení v té mé knížce Kořeny indoevropské duchovní tradice, tam o to pojednávám obšírně, tak jsou staré už mnoho tisíc let. Už v Turecku se objevilo nejstarší město světa, Şatalhöyük, kde byly nalezeny teda takové jako obětiště, kdy právě člověk, postava člověka s roztaženýma rukama a nohama rozpírá ty dvě extrémní síly a vytváří takový komín. A právě tímhletím komínem, tak jako horolezci právě zvládají rozporem cestu komínem z hůru, tak takovým způsobem by měl postupovat i člověk a jeho moudrost, že právě odmítáním těch dvou extrémů on se dostává stále výš a výš, protože není vlastně ochoten účastnit se boje nebo armád jedné z nich. Jo. Ať už dneska třeba, jak jsem mluvil o té modernizaci, nedopovídal jsem to, tak dneska vlastně já nazývám ty dvě síly, aby to posluchači pochopili, souboj pravdoláskařství a souboj s takovým jako pravicovým fašismem. Takže tomu říkám, že jako Hitler bojuje s Havlem. A abych ukázal podstatu toho boje, který my máme před sebou, a abych taky ukázal to, že není dobré se přidat ani na jednu, ani na druhou stranu, protože právě jsou to reprezentanti těchto věčných sil, které tady spolu bojují o nadvládu a které ale právě tím svým nepřátelstvím vykřesávají tu střední sílu světla poznání, tu střední sílu lidskosti. Takže právě ten probuzený člověk
který už dostane vědomí, tak řekne brahmanské néty, to znamená ani tento extrém, ani tento extrém mě není pochuti, já chci prostor míru, životodárného míru mezi těmito dvěma vlčáky, mezi těmito dvěma nepřáteli. Je jasné, že když tady takhle sedíme na Slovanském sněmu, tak je potřeba si říct, že se ukazuje, že právě to, co nás vybudilo k tomu, aby jsme se takhle setkávali, je situace ve světě a je to vlastně způsobené tlakem západních materialistických sil nebo židokřesťanských sil, které nám vnucují právě ten světonázor, se kterým my Slované nikdy nemůžeme souhlasit. My Slované, kteří pocházíme právě z těch védských kořenů, tak nemůžeme nikdy souhlasit s tím, že bychom se měli očišťovat pitím krve, že tím, že vezmeme černého beránka, podřízneme ho k poctě Boha, že to by měla být naše cesta, že to je něco, jak se zbavíme hříchů, jak se nasměrujeme na čistší život. To je téma velmi rozsáhlé, já o něm mluvím, můžete si najít přednášku například na YouTube, která se jmenuje Co byste chtěli vědět o židovství, ale bojíte se zeptat, kde myslím, že se mě jako povedlo vystihnout právě to chtonické náboženství, které nás dneska ohrožuje a kterému spousta lidí nerozumí, protože zvlášť třeba tady na Moravě, kde je pořád ještě silný katolicismus, tak je spousta dobrých lidí, kteří zkrátka nevnímají podstatu toho, té změny, podstatu toho, jakým způsobem jsme se vzdali našich kořenů, jakým způsobem jsme se vzdali našeho Boha světla poznání a přijali jsme židovské božstvo, které potřebuje pít krev a čím víc krve, tím je mocnější, tím je silnější. Jo? Protože podstata nás Slovanů, právě proto, že pocházíme z těch védských kořenů, tak není dobyvačná, není útočná. Smysl našeho života není ziskuchtivost, útočit na sousední národy, zabíjet je, zabírat jim nerostné bohatství, opanovávat je. To prostě není náš život. Takže z toho důvodu je tady takový religionistický nebo náboženský rozpor nepochopení, protože spousta lidí, kteří jsou vychováni biblicky, tak nedokáže pochopit, co se dneska děje, nedokáže si srovnat v hlavě, jak je možné hlásat lásku a mír a zároveň přepadat jednu zem za druhou, vraždit jejich obyvatelstvo a tak dále. A je to právě vysvětlitelné religionisticky, je to vysvětlitelné právě přes védské poznání, kdy člověku se teprve rozbřeskne v hlavě a pochopí, že ta naše tradice, která právě pěstovala mír a pěstovala míru milovného člověka, byla zvrácena, nebo byla spojena právě s tím chtonickým kultem podzemního krvelačného boha a takovým způsobem se dostal vůbec ten krvavý beránek do té tradice, která původně taková nebyla. To by bylo na samostatnou přednášku, ale já jenom tady, aby bylo jasno pro všechny, kteří jsou křesťansky vychovaní, tak bych chtěl říct, že to křesťanství
má daleko, daleko starší kořeny, než právě říká Bible. To nepovstalo v těch biblických časech kolem roku 0 nebo kolem roku 30 našeho letopočtu, ale právě to pravé křesťanství byla naše védská tradice. To vykřesávalo světlo, to spatřovalo ve vykřesaném světlu poznání svého spasitele, který přináší slovo poznání. Jo? A tento kult, tato tradice pokračovala ve všech arijských nebo védských kulturách taky obřadem právě pečení a společného jedení chleba. A tento chleba ale reprezentoval právě princip dosažení úplného poznání a rozdávání toho světla poznání mezi všechny zasvěcené. Čili ten obřad poslední večeře vůbec nemá biblický původ, ale je velmi, velmi starý, nemůžeme ani říct, kolik tisíc let do minulosti, a praktikovali ho všichni teda véčtí křesťané nebo všichni árijci, kteří uctívali právě to dopečené, dozrálé, úplné poznání jako svého pravého Boha, proto ho společně pojídali. Jen tak pro vaši jako informaci nebo zábavu, sanskrtem nebo lécky se mouka a chleba řekne pišta, a z toho potom, když ta tradice se rozvíjela směrem na západ, tak v aramejském prostředí u gnostické církve Nazarejců se nazývala pišta. A z toho potom zůstalo na celém předním východě pečení kulatého chleba, kterému se říká pita. A z toho potom přenesení ještě dále na západ do Itálie vzniklo pečení kulatého chleba ozdobeného s názvem pizza. Takže tady máte etymologii pici a i jakým způsobem vlastně je vřazena tato tradice do celého toho náboženského proudění. No a když právě si otevřeme Nový zákon, tak tam si můžeme všimnout toho, že židovští autoři, kteří velice stáli o to, aby spasitel byl Žid, a aby spasitel byl právě ten jejich tradiční podřezávaný beránek, tak ho nechali vstoupit k těm, ať už Slovanům, nebo Aramejcům, nebo Peršanům, to už je jedno. A s překvapivým zjištěním, kdy oni to jedli jako slovo poznání, ten chleba, že ho míru milovně si ho rozdávali, tak židovský spasitel jim říká, jeste, toto je tělo mé, pijte, toto je krev má. Že jo? A tímhletím způsobem vlastně převrátili celý kult, převrátili celé náboženství z toho védského kořené do chtonismu, to znamená do uctívání pána světa, který potřebuje války, který potřebuje zabíjení, který zkrátka, jak sami jistě víte, čím víc nenávisti, čím víc vraždění, čím víc kriminality, tak tím ten duch tohoto dění, této atmosféry je větší. Samozřejmě, jo. Takže tady je potřeba si uvědomit, že se stala ta tragická věc, že se nám tady smíchal ten náš védský kult míru milovnosti s tím chtonickým židovským kultem věčné nenávisti, věčného boje o život, boje o existenci, jak víte, jak jsou ty jejich teorie, že život tady v podstatě je neustálý boj o existenci, že vlastně
ziskuchtivost a snaha porazit soupeře je smyslem lidského života. Takže to samozřejmě je cesta, která vede jenom k válce, jenom k nenávisti, jenom k zabíjení. Jo? A proto je obnovení té védské moudrosti, té védské tradice v našem slovanském prostředí tak strašně důležité. Protože tohleto Němec, Francouz, Angličan, Američan není schopen pochopit. No, když to my, Slované, to chápeme velice, velice snadno, protože to máme v sobě. Tak tolik ohledně té nejvyšší moudrosti védské, trojprincipiálnosti. A teďko teda bych vám tady chtěl tak jako nějak přiblížit to, co přiblížit mohu, protože ta indická tradice je úžasná a důležitá v tom, že právě vytvořila podmínky pro to, aby se tam po tisíciletí všechny svaté texty recitovaly ústně a proto se dochovaly až do dnešní doby, protože zkrátka, jak víte, tak nějaké pohanské zdroje, germánské nebo slovanské, jsou velice, velice omezené a jsou sepsané, jestli vůbec, že jo, tak například v té oblasti germánské již vlastně v klášterech židokřesťanskými mnichy, takže můžeme taky předpokládat, že tam je spousta věcí pozměněna a že to není úplně čistý zápis toho, čemu teda tehda ty staří ještě arhiští Germáni přikládali jako důraz. V té indické tradici se to děje také, protože je potřeba říct, že když někdo studuje jako já tu tradici védskou od nejstarších dob, to znamená od těch starých véd až do současnosti, tak si všímá toho, že vlastně celý proces lidských dějin už mnoho tisíc let je provázen tím, že vlastně jenom materializujeme to duchovní dědictví, místo abychom ho žili, tak pořád z něj vyrábíme ty předměty, pořád jenom ho realizujeme ve hmotě, když to ti naši předkové ti právě chápali toho ducha tak, že protože ten duch, který je věčně je, který je životem a který nevstupuje nikdy do žádné formy, protože vstoupení do formy znamená vstoupení do času a do smrti a tam prostě ten životodárný duch nevstupuje, takže z tohohle toho důvodu oni prostě žili pro toho ducha tím, že věděli, že to je jejich pravá podstata. Sám vlastně závěr celé té védské nebo brahmanské moudrosti je, jak asi většina z vás ví, že átma, to znamená mé vnitřní já, je brahma, je právě ten duch života. No a takový světonázor, takový pohled na svět je pochopitelně úplně něco jiného, než náš současný materialistický konzumenský způsob života, kdy vlastně jsme zabředli do toho, že žijeme vlastně pro ten prospěch, žijeme pro to, aby jsme si postavili lepší dům a koupili lepší auto, jezdili na lepší dovolenou a tak dál a tak dál. A zapomínáme na tu naši pravou védskou podstatu, která je obrana člověka a jeho hodnot. A ten člověk je právě ten duch v nás s těmi všemi krásnými vlastnostmi, jako je pravdivost a čestnost a věrnost a spolehlivost a tak dále a tak dále. Každý z vás bych tady mohl vyjmenovat třeba 50, ale to jsou všechno vlastnosti nebo projevy toho Boha v nás, a skrze kterého my žijeme a bez kterého bychom jako lidé vůbec neobstáli.
Všichni ti, kteří zrazují tyto hodnoty, kteří vlastně umenšují nebo přímo hasí sílu té božské jiskřičky v sobě, tak se vydávají směrem k démonským kultům, kde zcela nutně musí hledat svoji záštitu, svoji ochranu. No ale je zajímavé, že právě podstata toho démonství, jak se o tom tak mluví, často také okultně, satan, démon a podobně, tak je právě proměnlivost, tak je běžení s časem, tak je prostě surfování po větru módy, po světovém duchu. Jo? Nic jiného to není. To znamená, znáte určitě ty lidi, já jsem jich v životě poznal velké množství, kteří právě nechápou tu naši tradici, nechápou toho našeho niterného člověka, kterého máme v sobě, který je svědomím, který je prostě světlem poznání, který je mírem, který a tak dále, že jo. A oni jsou vlastně vyhnáni tady z této oblasti a musí permanentně jenom opisovat jako had průběh módy, který prostě v politice a ve světovém dění probíhá. Takže právě proto jsou tyto nešťastné bytosti hnáni od, já nevím, uctívání Masaryka za první republiky, hajlování za Hitlera a uctívání Beneše a potom ke vstupu do komunistické strany a potom k dubčekismu a potom zase k husákismu a co by marxisté a vědečtí komunisté během několika měsíců se stanou amerikanofilové za Havla v roce 89 a tak to bude pokračovat dál a dál. To jsou lidé bez charakteru, lidé, kteří nemají páteř a lidé, kteří právě jsou odsouzeni, aby jim vládnul démon, protože oni považují pravdu za něco naprosto relativního. Oni nechápou, že pravda je jedna a že té je potřeba se držet a že není možné ze dne na den přeskakovat z jedné pravdy do druhé a říkat tomu, že změnili názor. To prostě takovým způsobem se nedá žít. To není život člověka. Jo? Život člověka je takový, že právě rozumí tomu, co to je spolehlivost, rozumí tomu, co to je věrnost, rozumí tomu, že prostě vytváří svým životem prostor tak, aby druhý člověk do něj mohl vstoupit, aby mohli spolu komunikovat, aby se mohli mít rádi a tak dále a tak dále. Takže na tohle to pozor. A všechno to souvisí vlastně jenom s tím věděním a nevěděním, probuzením a neprobuzením. Takže problematika stáří védské tradice je veliká. Já do toho nebudu zabíhat daleko, aby jsem se dostal v podstatě. Jak jsem vám říkal, ten člověk, ty obětiště nebo ty kultovní místa v tom městě Šatalhöyük jsou stará až nějakých 8 tisíc let před naším letopočtem. A když na takový druhý nejstarší doklad téhleté védské ideologie, kultu toho člověka mezi extrémy, je k nalezení v takzvané protoindické kultuře, která se také nazývá kulturou arabskou nebo mohenjo-darskou, kde byly vykopány artefakty, kde právě je vyobrazen ten člověk, jak rozvírá ruce a chrání prostor středu mezi dvěma tygry nebo mezi dvěma šelmami. Jo? A častokrát mívá nad sebou ještě právě to védské kolo, to znamená kolo s osmi loukotěmi, nebo je také bez nich, ale je to velmi důležitý prastarý symbol, který se vztahuje právě ke kultu slova, ke kultu svatého slova. Když už teda jsem u toho, tak řeknu pár slov, protože to patří do toho, co vám dneska tady povídám. Kolo s osmi loukotěmi je reprezentant
vlastně rytmizace a způsobu recitace védského slova, které se dělí na tři takzvané padam kroky a každý ten krok má 8 slabik. Z toho důvodu je to posvátné kolo s 8 loukotěmi symbolem Védy od pradávna a vytváří také vůbec základ zajímavý, jako celkem nepochopitelný. Jo? Já sice vím, že jako znalec gnoze, že osmička, osmerost, tam je takzvaná úplnost, ale nevím, jestli to, s čím to může souviset, ale když se nad tím zamyslíte a o té době, co to znám, tak si pouštím vždycky, když je puštěný rádio nebo jakákoliv muzika, tak si tam právě bubnuju a zjišťuju, že vlastně veškerá ta indoevropská nebo naše současná muzika stojí na té védské rytmizaci, protože 3x8 slabik je nejslavnější védský verš zvaný Gayatri a potom ten 4x8 slabik je takzvaný anuštup a to je základ vlastně veškerého básnění a zpěvu. Takže tady to kolo s 8 loukotěmi je nesmírně významné. Není náhodou, že dokonce Indie ho má ještě až do dnes na státní vlajce, že doprovází také třeba i celý buddhismus jako symbol roztočení dharmy. Můžeme nacházet na buddhistických památkách také to kolo s osmi loukotěmi, které pochopitelně se točí zleva doprava. Jo? To bych tady chtěl zdůraznit, to je důležitý princip, protože jako uctívači pravého, to znamená toho správného, my ho uctíváme tak, že ho obcházíme zleva doprava, aby jsme ho stále měli po pravé ruce. Ta pravá ruka je tady symbolem úcty, je tady symbolem něčeho správného. Z toho důvodu víte, že se to zavedlo i do všelijakých společenských pravidel, že uctívaný člověk má být po pravé ruce, žena má jako uctívaná být po pravé ruce svého partnera nebo manžela a tak dále a tak dále. Kdežto točení doleva je točení, kdy se uctívá to levé, takže to je směr, který vede dolů. Proto právě se také podle toho dá poznat orientace náboženská, že například je patrné, že muslimové, přestože mají na rozdíl od židů dharmu, která člověku do jisté míry pomáhá, když to v tom židovství jde o to jako v podstatě podporovat kriminalitu, podporovat právě tu řevnivost, podporovat nenávist, protože to jako zvětšuje sílu toho jejich boha, tak muslimů tomu sice tak není, ale to, že pocházejí původem z chtonických kultů, je právě pro religionistů poznatelné z toho, že tu kávu obcházejí nikoli zleva doprava, ale zprava doleva. Takže tolik teda k tomu kolu arijskému a k tomu důležitému zpívání teda té védy. Takže ta tradice je velmi dávná, historické, archeologické zdroje svědčí o tom, že teda minimálně do takového 10. tisíciletí před naším letopočtem ji můžeme seriózně vědecky datovat. Ovšem Indové mluví o milionech let a šeliací nadšenci mluví také o 100 000 letech, takže já tady nebudu v tomhle tom dál pokračovat, jenom bych chtěl říct, že jako jaksi důkazově přímo vědecky je ta tradice kultu tady toho vykřesaného
světla poznání a té védské moudrosti, trojitosti možno teda doložit až do nějakého toho 10. tisíciletí před naším letopočtem. Samo o sobě Véda je problematická tím, že je nepřeložitelná. Ještě se to nikomu nezdařilo, já se o to budu do konce života pokoušet a doufám, že těsně před smrtí nebo to dám svým synům, aby to vydali. Nevím, jestli dřív umřu, nebo jestli něco z toho pochopím, ale je to obrovský, obrovský problém, do kterého vás můžu jenom na chvilinku zasvětit. Je to totiž o to, že véčtina je nejdokonalejší lidská řeč, jaká na této planetě kdy existovala. Je to něco, co má tolik tvarů, co má tolik modů, co má tolik duchovních významů prosvětleného, že my nemáme možnost v našich řečech, které jsou už značně atrofované, i když třeba slovanština ještě je na tom dobře, nemáme možnost už zkrátka to správně pochopit a přeložit. A navíc všechny překlady, které jsou dneska k dispozici, jsou překlady materialistické, jak jsem vám říkal, které z ducha dělají předměty nebo zvířata nebo bytosti. Podobným způsobem vlastně došlo k takzvanému politeismu, což je vlastně už úpadkový směr, protože všechny ty původní názvy Boha jednoho duchovního principu, toho Puruši, nebo toho Svantovita, Svaroga, Peruna a tak dále, to prostě byly různé básnicko-filozofické názvy, které označovaly jeden duchovní princip. A pokud toto vědomí tady bylo, pokud bylo tady vědomí, že ten náš Bůh je prostě vykřesané světlo poznání, z toho důvodu ta božstva také mají v ruce třeba blesk, že? Nebo meč, který rozřezává temnotu, nebo sekeru, která rozsekává temnotu, tak pokud toto vědomí tady bylo, tak duchovní tradice trvala. V okamžiku, kdy lidé jaksi propadli té nevědomosti a začali všechno duchovní převádět na předměty, tak zkrátka ta tradice umřela a tím jsme se dostali tam, kde dneska jsme. Jo? Že jsme konzumenská, materialistická společnost a naše srdce často pláče nad poměry, které kolem sebe vidí. Prostě ta sekera toho Peruna nebyla sekerou, aby jsme rozsekli nepříteli lebku. Ten meč toho Svantovita nebyl mečem, který měl propíchnout srdce Poláka, Slováka, Rusa nebo prostě Germána, ale byl to symbol zbraně, která dokáže rozříznout temnoty. Byl to symbol síly, která je schopná rozevřít dveře materialistického vězení, tak, aby k nám mohlo plíštit světlo. To je ta síla Boží, kterou bychom měli pochopit, kterou bychom měli pěstovat, protože právě to je to, co člověka pozvedá nad zvíře, co ho pozvedává nad jenom studenou hmotu, co z něj vlastně dělá člověka. Takže tyhle ty politeismy vznikly stejným způsobem, jo? Že prostě, jestliže se ve Védě zpívá o Indrovi, nebo o Varunovi, nebo o Mitrovi, příteli. A tak původně to byly poetické názvy jednoho duchovního principu a později během tisíciletí se z toho stali samostatní bohové, kteří byli opředeni různými vlastnostmi a tak dále. Ale jakmile tělo nahradí ducha, jakmile hmota nahradí myšlenku, tak je konec. Tak je konec člověka, tak je konec života. Tohle to je potřeba si uvědomit.
Takže teď ohledně toho našeho uctívaného ducha v podobě duchovního věčného člověka zvaného Puruša, nebo jakkoliv jinak v Indii se potom ustál termín Brahma. Chci říct, že je to pozdější termín pro Boha než Puruša, protože Brahma vlastně znamená slovo, řecky logos. Brahma se tím pádem vlastně už týká takové pozdější sekundární tradice, která začala uctívat to slovo životadárné jako samotné nejvyšší božstvo. Je to tak proto, aby právě to bylo všecko živé, aby to permanentně všecko teklo. Tady největší jaksi strach nebo konec duchovní školy je vždycky, když se to zakonzervuje do nějaké stabilní mrtvé podoby, to ten náš životadárný duch nesnese, snaží se tomu vždycky uniknout, protože jakmile jednou je slovo na světě, jakmile je na světě slovo Bůh, tak se veškeré světské síly upnou k tomu, aby se toho idolu zmocnili, aby ho ovládli, protože oni tyhle ty síly usilují o to, aby právě ten svobodný duch v člověku, aby byl zastaven, aby prostě ho mohli ovládat. A jak vidíte, tak velmi často se to děje, ale při studiu teda naší náboženské tradice árijské vidíme krásnou stopu, že se to také velice často nedařilo, pokud tady bylo to vědomí o tom, že podstata toho člověka právě není toto tělo, že nestotožňoval sebe sama s hmotou, tak to byly šťastné doby, protože tam zkrátka ta věznitelská síla toho pána hmoty, pána formy nemohla získat, nemohla převládnout, nemohla prostě toho člověka získat na svoji stranu. Takže je to tradice prastará a ten Puruša už, jak jsem říkal, už se o něm zpívá i v Rikvédě a tam už je prezentován ten duch, teda jako právě kosmický nebo všude prostupující duchovní člověk, který už právě má čtyři části. A z těch čtyř částí, to znamená z hlavy a úst, z ramen a rukou, z břicha a z nohou, vznikly teda takzvané čtyři varny, to znamená čtyři volby. Překládá se to také někde jako barvy. To znamená, že ta naše védská společnost od toho, co se objevila na úsvitu dějin, tak byla vlastně rozdělena na čtyři varny, na čtyři skupiny. A ty čtyři skupiny byly ale přirovnávány právě k tělu člověka, tak aby každý pochopil, co to je ustrojenství, a že prostě tak jako člověk potřebuje nohy a potřebuje ruce a potřebuje břicho a žaludek, tak i ta lidská společnost, aby správně fungovala, tak musí být takto rozdělena, kdy se specializují úkoly těch jednotlivých čtyř skupin. No a tady v té staré védské společnosti, a bylo to nepochybně i v naší společnosti, byly ty čtyři skupiny za prvé bráhmani, nebo duchovenstvo, nebo lidé, kteří se starají o to, tu tradici svatého slova, kteří žijí příkladným životem, takovým jako vzorem pro všechny ty ostatní vrstvy, nebo ty ostatní skupiny lidí. A potom jsou to kšatriové, neboli bojovníci, neboli šlechta. To jsou rytíři, kteří jsou zasvěceni a zaslíbeni
k tomu, aby bránili tu svatou školu, aby bránili ty bráhmany a aby tady prostě byla nějaká světská paže, která by se dokázala bránit před nepřítelem. No a ta třetí vrstva, to jsou takzvaní Vaishyové. Mimochodem pochází to slovo z sanskrtského slova viš, naše ves. Takže ty, co bydlejí na vsi, to znamená zemědělci převážně, a potom i řemeslníci a obchodníci do toho patřili, tak ty zase mají za úkol vytvářet právě prostředky pro to, aby se ta celá společnost uživila, protože kšatriové brání hranice, bráhmani se věnují svatým studium a studiím, takže tady musí být někdo, kdo by je taky nasytil, že jo? Takže to je ta třetí vrstva. No a potom jako nohy celé té společnosti, nebo nohy toho Puruši árijského, jsou potom takzvaní šudrové, to znamená lidi zasvěcení, nebo jejímž úkolem je sloužit, protože služba je velmi důležitá věc, bez služby se nic neobejde, takže i tato skupina lidí patřila mezi řádné členy společnosti a například, aby jsem vysvětlil ten poměr k šudrům, když například ještě, dneska už to asi neplatí, ale ještě třeba v 18. 19. století, když nějaký Angličan nebo nějaký Mohamedán se objevil ve společnosti nebo vesnici, tak pořád v té tradici brahmanské šudra stál výš, protože on sloužil tomu brahma, tomu bohu světla, než ten jinověrec, který právě už tomu principu světla nesloužil. Jo? Takže není možné se na to koukat, takže to je porobená část národa, která je teda zotročena k tomu, aby prostě sloužila. To je špatný současný demokratický takový názor, který nenávidí právě jakoukoliv hierarchii, proto ji pomlouvá. Pomlouvá všechny monarchie, pomlouvá všechny hierarchie, protože potřebuje vytvořit prostředí absolutního chaosu, absolutního bezvládí, kde se potom těm silám chtonickým, těm silám, které ovládají společnost pomocí korupce a peněz, velmi dobře daří. Takže vlastně jakýkoliv pán je touto silou vždycky pomlouván a byl pomlouván právě z toho důvodu, že pán je nebezpečný. Jo? To může být kdokoliv, to, ať si myslíme cokoliv třeba o Kadáfím nebo o Asadovi a podobných figurách politických, tak ta soustředěná nenávist tady byla ani ne tak kvůli jejich vlastnostem a kvůli tomu, že tam není pravá americká demokracie, ale kvůli tomu, že třeba pevně ovládali tu společnost a ta společnost tím pádem měla kormidelníka, který se dokázal bránit všem těm korupčním nebo cizím vlivům. Jo? Což právě společnost, která takto koncipovaná není hierarchicky, nemá žádnou hierarchii, tak ta potom je bezbraná. Takže tolik teda o pánovi. Ta samotná představa toho, co by člověk védský měl celý život dělat, je zcela soustředěná na to, že by měl bránit toho ducha, toho vnitřního člověka. A stejným způsobem vlastně, jako je ta nauka o tom, že člověk se musí bránit před všema vnějšíma vlivama tak, aby ten Puruša byl chráněn, aby byl v klidu, takže proto se lidské tělo nebo člověk nazývá také pevnost s devíti branami. Tím je myšlen 9 otvorů lidského těla, skrze které jsme spojeni s vnějším světem a
Cílem, teda tou dharmou toho védského člověka bylo všechny tyhle ty teda kontaktní místa plně ovládat, protože tady se vědělo, že jo, a ví se to i dnes, že prostě jestliže člověk propadne třeba objektům svých smyslů v tisícero podobách, tak je stržen do toho, že nevládne sám sebou, ale je ovládán nějakou prostě vášní nebo nějakým démonem. A jako člověk, který tím pádem nestojí za nic a zrazuje toho vnitřního porušu, zrazuje všechny ty lidské hodnoty. Nejznámější příklad v našem slovanském prostředí je alkoholismus. Že? Kdo žil někdy s alkoholikem, tak ví, o čem mluvím. To je prostě člověk, který právě zradil toho porušu, není schopen se podřídit té dharmě a ať slibuje, co slibuje, ať říká, co říká, tak prostě ten démon alkohol nad ním vládne a ten ho nutí k tomu, že vlastně si zničí život nejen sobě, ale i všem kolem sebe. Takže to je takový jako názorný příklad toho, jak ten védský člověk pracoval se svými smyslovými orgány, jakým způsobem on radil je hlídat, ovládat, protože jenom ten, kdo plně ovládá všechny své smysly, kdo je má pod kontrolou, tak jenom ten vlastně jde tou správnou cestou. To je ten, kdo vlastně obětuje tomu duchovnímu člověku, protože ta naše společnost pradávná árijská, ta rozhodně neobětovala zvířata, neprolévala krev, protože to je proti smyslu celé védské tradice. Ten spodní svět, který tady vždycky byl a bude všude možně po naší planetě, ten svět takzvaný chtonický, ten, který uctívá pouze jenom zemi té síly nebo podzemní síly, tak ten naopak právě vždycky prolévá krev a v tomu pánu krve, v tom pánovi krve vidí teda svého boha nejvyššího, tak jako to mají Židé ve svém náboženství. A tak a proč právě tím spojením, tím sloučením to řada židokřesťanů nechce pochopit a proto vede vlastně celou tu společnost na cestí. Jo. Prostě není možné páchat zlo a říkat, že jsem dobrý. No, to prostě není možné. Proto ta naše pravá slovanská oběť tomu našemu bohu byla vždycky držet lidskou dharmu, chránit toho člověka, chránit jeho kvality a to je projevem pravé zbožnosti. Žádné rituály nám tady nepomůžou, tady nám žádné modlitby a mantry nám tady nepomůžou, jestliže nedodržujeme dharmu v tom smyslu, že naše svědomí nám říká, co nemáme dělat a my to přesto děláme, tak tím pádem jsme neobětující. To můžeme chodit zpívat k ohni nebo do kostela, jak ho chceme, tak to stejně nikam nepovede. Chtěl bych zdůraznit, že ty Áriové, jako naši předci, tím, že velebili tu sílu, která rozvírá gravitaci hmoty jako sílu základní, sílu života, tak začali se zemědělstvím. To, co nás Slovany tak hodně zajímá, protože my jsme původně byli vysloveně zemědělský národ a tak trošku ještě pořád dneska máme k tomu větší talent a větší sklony než k nějakému továrničení nebo často i obchodníčení. To zemědělství prostě patřilo po tisíce let k naší tradici, k našemu životu. A já bych k tomu chtěl říct, že je celá praxe zemědělská úzce spojená s árijskou ideologií, protože právě ta
ta síla, která rozvírá ty temnoty, nebo která rozvírá gravitaci hmoty, která vytváří otvor v nějaké pevné hmotě, aby tam mohlo proudit světlo, to všechno se vlastně vtisklo do té tradice orby, do toho tradice vytváření brázdy pomocí pluhu. A když se podíváte na počátky všelijakých árijských kultur, tak tam vždycky tohleto najdete. Najdete tam, jak se na jaře nějaký duchovní nebo bráhman třeba s králem provedl ceremoniál první orby zlatým pluhem, jak jsem se já o tom dočetl v té indické tradici, anebo v perské tradici. Najdeme tady uctívání počátečního knížete, co by oráče, právě nejen proto, že prostě on se radoval z toho, že může pomocí dvou volů dělat brázdu a pěstovat pšenici, ale protože to byl právě symbol toho člověka poznání, který pochopil tu třetí sílu rozevření té hmoty, a proto byl oráčen. Proto on vlastně měl tu posvátnou roli, že mohl stát v čele lidské společnosti, protože nikdo, žádný nevědomec, který tuhle tu trojprincipiálnost nechápe, který se domnívá, že právě může být vládcem buď v podobě té, v podobě uctívání jenom země, nebo v podobě uctívání jenom nebe, tak ten tu společnost povede špatně. Jenom ten dokáže tu společnost stabilizovat, kdo chápe ten vyprázdněný prostor středu, ten vyprázdněný prostor toho odtahování se od těch dvou extrémů dualistických. Jo? Tak proto tady máme Přemysla Horáče, proto tady máme zemědělství. A ta symbolika byla jednoduchá. Zrno byl symbolem prostě člověka, a to, nebo to semínko, tady bylo to semínko prostě toho poznání, které když se vsadí na správné místo do té brázdy, tak z něj potom zejde ta rostlina soumy, neboli prostě ta tradice toho poznávání. A z té tradice poznávání jsme, protože je životadárná, tak jsme všichni živi. A protože jsme všichni z toho živi, tak budeme teda potom mlít a péct ten chleba, jakou pravou vlastně posvátnou pochutinu. Tak to je důležitý. A vždy je spojené se zemědělstvím. No a pak tady je potřeba říct, kromě teda těch čtyř párm, těch čtyř skupin té staré společnosti, tak se taky ta společnost, nebo každý člověk, život každého člověka, dělil na čtyři takzvané ášramy, to znamená čtyři stádia lidského života. No? To první stádium byl takzvaný Brahmacharya, to byl teda řáček, který si jemuž rodina našla učitele, u kterého on bydlel. To znamená, že tam byla stará indická tradice, nevím, jak to opravdu mohlo být, jestli to bylo stejně, u starých Slovanů, nevím. Tak to bylo tak, že ten chlapec bydlel mimo hospodářství svého otce a hospodařil společně teda s tím učitelem, s tím svým guruem, který těch žáků podle toho, co si mohl a jak byl oblíbený a tak dále, tak mohl mít víc nebo méně. A on se učil těm všem způsobům, tam se učil také už jako první mantra moudrosti. Jeho hlavním úkolem bylo připádání do věčného obětnického ohně. A to je právě další důležitá věc, kterou chci zmínit. Víte, že všude při vykopávkách slovanských starých sídlišť
a obětišť a podobně jako je u Germán, Keltům, Peršek a tak dále, tak se nacházejí obětiště v podobě kruhových prostor s přistímaním a ohně prostor. Je potřeba si tady uvědomit to, co jsem vám už říkal s tím mečem, nebo co jsem vám říkal s tou materializací. Naši předkové nebyli utřívači ohně fyzického. Ten fyzický oheň je pouze symbolem nebo podobenstvím toho vnitřního ohně zapáleného právě tou naší karmou, tou naší snahou, kterou bylo bránění toho člověka. Špatně to funguje? Tak to mám křičet. Takže z toho důvodu je potřeba se tady probudit a přestat poslouchat všelijaké ty západní nejapnosti v chlupatých neandertálcích a kromaňonských, kteří byli prostě travci od začátku. Ta dachtonická tradice, ta tradice materialistická, ta nechápe tuto védskou tradici naší a proto všechno desinterpretuje směrem ke zločinu, směrem k tomu, že zlo je přirozeností, že prostě zdrojem života je nemravnost, posvátný akt, který bychom měli natřít zlatinkou a vzývat ho jako nejvyšší božstvo, protože to zrodí život. Ne, tak prostě nás Veda poučuje, že tak tomu není, že takhle se rodí akorát duplikát těla nebo další tělo, ale že ke skutečnému zrodu dochází právě pomocí křtu, to znamená, kdy se srazí ty dvě síly nebe a země a třeskem dojde k probuzenému vědomí a to je ten náš duchovní syn, to je ten náš duchovní potomek, to je ta pravá vlastně návazná tradice, která nás teprve přibližuje k tomu našemu božstvu a umožňuje nám život. Jo? Takže tady pozor na tyhle ty interpretace. A podobně se to má i s tím ohněm. To znamená, že naši předkové zcela nepochybně měli mnoho obřadů na uctívání duchovního ohně, kterému Indové říkají Agni. Víte, že to je podobné slovo jako to naše české oheň. Že názorně ukazuje, vlastně takovým podobenstvím nám ukazuje na blahodárnost toho ducha, toho světla poznání. Stejně jako světlo poznání, fyzický oheň rozpouští temnotu, vytváří kolem sebe prostor světla, kde můžeme vidět a tím pádem i poznávat, porozumět a podobně. Stejně jako ten životadárný duch nám dává teplo lidskosti a vzájemnosti, tak nám také ten fyzický oheň dává teplo, kterého se můžeme prokřehlý ohřát. No a z tohoto důvodu právě vidíte, že je doloženo u těch Brahmanů a té indické tradici, že tam nastupoval vždycky ten nový žáček, prvňáček, bych řekl dneska, zrovna teď je to aktuální, že měl v ruce ceremoniální otep větviček, které bude tomu učiteli přikládat na ten oheň. A to je krásně dvojsmyslné, protože on teda se bude starat o ten obětnický oheň, protože jednou převezme potom učiteli, až zemře, tu jeho praxi. Teď je to lepší, takhle? Chcem slyšet, jo? Teď je to taky dobrý, jo? Tak jo, tak. Takže z tohoto důvodu on vlastně je sám tou otepí do toho ohně duchovního, protože žádný oheň
žádná duchovní škola nemůže existovat bez přikládání, bez pokrmu do této tradice. No a právě takovým způsobem vlastně chápe ta védská tradice i to obětování. To znamená, že my permanentně sloužíme tomu vnitřnímu člověku a to je tou naší pravou obětí. To znamená, že my obětujeme člověku a neobětujeme člověka. Když to ta, v tom židokřesťanství se to převrátilo, tam byl spasitel židovský stotožněn s chtonickým beránkem, který se sám obětuje nebo je obětován pro nás, aby nás očistil. Takže ta očista neprobíhá tím okultním pověrečným způsobem. Nás žádná smrt beránka před 2000 lety neočišťujeme. Když budeme krást, vraždit, tak nás tato oběť neočistí. Nás očistí jenom permanentní služba a obětování duchovnímu člověku, že my nebudeme krást, že my nebudeme zabíjet, že my budeme pěstovat lidskost, charakternost, důvěřivost a tak dále. Rozumíte? Tohle to je naše víra. Tohle to je naše tradice. Z toho důvodu právě z toho důvodu je teda právě jasné, že tady ten nově se rodící teda védský takový směr, nebo ten novopohanský, jak tomu říkají Rusové, tak se neobejde bez velkých třenic a střetů a možná i nepřátelství s tou tradicí biblickou. To je víceméně jasné. Jo? Tady záleží na mnoha okolnostech. Dneska už nejsme v té pozici, jako jsme byli ve středověku, kdy za jediné mé slovo, které tady vám říkám, tak bych byl desetkrát oběšený na šibenici nebo upálený na náměstí, podobně jako ostatní lidi. Dneska teda vládne vlastně cuchcárna, taková všeho, dneska si může každý říkat, co chce, což má svoje výhody a nevýhody. Takže už tady nemůžeme očekávat právě nějaký agresivní atak ze strany teda těch tradicionalistů, kteří jsou přesvědčeni, že jako naší spásou je Bible a židokřesťanství. Já právě po 30 letech studia těch východních nauk a sanskritu a podobně jsem plně přesvědčen, že tady musí dojít ke změně té ideové, světonázorové, náboženské orientace, že tady musí vzniknout nějaký proud, ať mu budeme říkat náboženský nebo ideový nebo jakkoliv, který bude záštitou a ochranou nás Slovanů před tím židokřesťanstvím. Protože si uvědomte, že právě to je vlastně prostředek té kolonizace, to je prostředek té nesvobody. Jo? Že jestliže chceme být samostatní, svobodní, jestliže chceme žít podle svého, tak nemůžeme žít podle ideologie a světonázoru okupantů. Jo? Pokud budeme žít pod světonázorem okupantů, tak budeme otroci, tak budeme muset poslouchat. My se k té sebevědomosti dopracujeme jenom tak, že budeme samostatní. Podobně, že se zvíříme často tu propisku, takže si můžeme vytočit téma a dát možnosti světa, jestli to bylo dotazy. Dobře, takže bych ještě pár slov řekl, tak 5 minut a potom bychom dali teda něco k té diskuzi. Takže jenom, abych dopovídal aspoň ty ašramy, ten život vypadal tak, že ten Brahmacharin nakonec po výuce v obřadu, který se nazývá Upanayana, byl definitivně přijat do té své varmy a ten obřad vlastně nebyl nic jiného, než vlastně náš křest. Jo? Se vším všudy, když ten žáček učiteli přicházel, tak už byl taky to zasvěcován v obřadě právě
který se nazýval Snáha, nebo u pana Jána, a tam totiž je to takové jako na obě strany, oni ty obřady byly vždycky na začátku studia na konci, ale každopádně ten takzvaný snátaka, to znamená ten člověk, co uzavřel studia, co slavnostně se rozloučil s učitelem a odjel na statek svého otce, aby po něm převzal hospodářství, tak to je začátek a vlastně zdroj, originál té u nás nazývané křesťanské tradice. Ta snána probíhala tak, jako ji známe víceméně z těch křesťanských obřadů, některé možná jsou až dodnes platné, to znamená, že ten mladý muž byl pomazáván olejem, byl zasvěcován políváním, kropením vody za všechny doprovodu všelijakých manter, byl slavnostně oblečen do bílého obleku, protože bráhmani všichni chodili celý život v bílém, vešli ty brahmačáriové, ty měli takový růžový šat, to potom převzal buddhismus od nich, že vlastně jsou brahmačáriové až do smrti, ale teda ten brahmanský grhasta, ten hospodář, ten chodil teda v bílém, tak jako i Slované potom na vyjádření úcty právě k tomu duchovnímu principu, k té čistotě, jako k základu vlastně života, tak chodili taky v bílém. Takže to byl normální vlastně prazdroj toho, čemu my dneska říkáme křesťanství. No a ten potom, ten snátaka potom, ten syn přijatý do té varny žil normálním hospodářským životem se spoustou zajímavých pravidel. Jak říkám, ta jedna z knížka je k dispozici, takže kdo z vás má zájem, tak si ten Manův zákoník tady může koupit, nebo je běžně k sehrání i přes kosmas. Je to velmi zajímavé, protože já, když jsem to překládal, tak jsem se častokrát těšil, že prostě takové ty naše intuitivní věci, které považujeme za správné, které nejsou nikde kodifikované, které člověk tak nějak akorát sám ze sebe jak si rozumí, tak ty jsem tam najednou našel jako všelijaká doporučení Manu a jak se má žít. No a když teda takhle ten grhasta živí ty další tři druhy, ty tři další životní stádia, tak to, protože k němu chodili pro jídlo jak ty brahmačáriové, ty žáčci, a je zajímavé právě a krásné, že vlastně ta škola fungovala tak, že musela mít své příznivce, protože ty žáčci chodili žebrotou. Představte si dnešní školství, kdyby tady třeba v Rozenkově, že jo, se v rytku 12. vyrazilo a všichni žáčci s miskama by obcházeli vesnici a dostávali by od hospodyně nějaký knedlíky nebo nějakou rýži. Takže takovým způsobem, ale to opravdu od pradávna fungovalo. A je to něco takového docela jako i moudrého, že prostě musí ta komunita jaksi přispívat a musí se podílet na tom vzdělání těch svých dětí. No a když, jak píše Manu, potom již ten člověk nahlédl, že jeho synové už mají syny, a že už má šedivé vlasy, tak nastal čas, kdy se měl opustit to své hospodářství, a to je takový zvláštní rys, který se u nás udržel také v podobě toho takzvaného vejminku. Jenže my jsme si ten vejminek slovansky trošku upravili, protože tam to bylo tak, že se odcházelo dál od vesnice do už připravených nějakých lesů, kde žili ty takzvaný vána prastové, buď se svými manželkami, pokud s nima chtěli jít, nebo sami. A podstatou bylo, že se museli živit
živit už jenom sběrem a museli se živit jenom vlastně nezemědělsky vyrobenými produkty. No a to, abych teda to ukončil, tak aspoň do poslední stádium, potom, kdy se už připravoval ten člověk na tu smrt, tak protože celý ten život byl právě o tom duchu, tak on se připravoval právě zajímavým způsobem tak, že se snažil co nejvíc zjemnohmotnit, co nejvíc připodobnit tomu duchu, protože právě to byl jeho domov, to byl jeho cíl, takže z toho důvodu právě se pak stal takzvaným sannyásinem, to jest člověkem, který naprosto všechno opustil, který chodí jenom jako vítr prostě krajinou a má jenom žebrající misku a připravuje se recitováním svatých textů a takovým asketstvím na opuštění těla a na spojení teda s tím věčně soucím duchem. Bohužel čas nedovolil, abych vám to řekl víc, mám tady toho připomeného daleko víc, takže koho z vás by to zajímalo, tak si může najít jednak buď ty moje přednášky na YouTube, nebo si může tady u Zdeňka zakoupit některou z těch mých knih, kdy byla ty gnostiky. Takže tím bych skončil, když mě na tom trvá a když tak nějaké dotazy, ještě, že bychom teda absolvovali. Ej Slovani, idu, radost v srdci maju, Peru nazývaju tajnou.